Janáček, Příhody lišky Bystroušky. Na tu operu jsem myslel už hodně dlouho, dá se říct, už od svých studií na akademii. A nikdy jsem neměl potřebu to dílo inscenovat, protože mi vždycky přišlo hrozně těžké inscenovat na divadle les, život v lese, a vždycky jsem obdivoval, komu se podařilo vlastně evokovat tu krásnou hudbu Janáčkovu, protože v ní je samozřejmě napsáno něco, co můžete scénicky jevišně uchopit, zkonkretizovat, ale pak je tady ještě něco mnohem víc, to, co je za tou hudbou. A proto mě to, dá se říct, inspirovalo, abych si tento titul vybral pro otevření Janáčkova divadla, protože už v roce 1965, kdy se otvíralo Janáčkovo divadlo, bylo slavnostně otevřeno Liškou Bystrouškou, a já jsem rád, že mohu být svědkem toho, kdy se divadlo otevírá po rekonstrukci, a že mohu to dílo inscenovat. Za vznik Příhod Lišky Bystroušky vděčíme brněnskému deníku Lidovým novinám, protože jejich šéfredaktor Arnošt Heinrich se rozhodl, že noviny budou přinášet každý den svým čtenářům nějaký zábavný obrázek doprovozený textem. A obrázky přivezl redaktor Jaromír Jon od tehdejšího známého krajináře Stanislava Lolka. Byla to série půvabných kresbiček, na kterých je liška s myslivcem, liška vyvádějící různé neplechy. A zpracovat tu literární část dostal za úkol tehdy významný člen brněnské redakce, spisovatel, novinář Rudolf Těsnohlídek. Těsnohlídek napsal jednotlivé fejetony, hodně vycházející z prostředí Bílovic nad Svitavou, kde Rudolf Těsnohlídek strávil velkou část svého života. Jeho dům už dnes bohužel nestojí, ale bíloviští jsou na svého spoluobyvatele stále velice hrdí, a proto v nové knihovně u městského úřadu zřítili tady tu místnost, která vlastně připomíná život i dílo Rudolfa Těsnohlídka. Příběh je jednoduchý. Revírník najde malou lišku, odnese si ji domů pro radost dětem. Liška vyroste, ale je liška, tak tropí neplechy, zadáví veškerou drůbež, nakonec uteče, ale protože život v lese není jednoduchý, tak se vydává na loupežné výpravy zase zpátky do myslivny. Lišku Bystroušku s dramaturgyní, se scénografem a výtvarnicí kostýmu jsme se rozhodli zasadit do prostředí, které je spojeno s Rudolfem Těsnohlídkem, autorem příběhu Lišky Bystroušky. Velice se mi líbil jeho osobní zážitek, kdy našel opuštěné dítě v bílovických lesích, a vlastně na základě tohoto příběhu inicioval jednak postavení Stromu republiky krásné tradice, kdy na Vánoce vzniká sbírka právě na to, aby mohla jít opuštěným dětem. A zároveň byl postaven dětský domov Dagmar. A mě, když jsem o tom příběhu přemýšlel, tak pořád se mě vracela myšlenka na to, že samotný příběh Lišky Bystroušky je o životě, o tom, kdy procházíme, vzpomínáme na naše dětství, a jako revírník, který zestárne, tak vzpomíná na svůj život a na svoje dětství, na svoje zážitky z lesa, na to, kdy se zamiloval, kdy se oženil, a najednou se ocitá v okamžiku, kdy ten život najednou, jako kdyby mu před očima mizel, stejně tak jako na podzim, kdy příroda se ukládá ke spánku, tak nás přepadají myšlenky přesně o tom, co je to život, přemýšlíme o smrti. A tady to přemýšlení je krásné, protože jednak je dáno prožitkem, jednak těmi vzpomínkami na krásné chvíle, ale zároveň
Je to tak, jak je to u Janáčka napsané, dostáváme se do stavu nadpozemského blaha, čímž vlastně ta opera končí. A pro mě to je takové smíření s tím věčným koloběhem životním a uzavírá se tady jeden život, život rebírníkův, ale nový začíná. Takže životní koloběh, který je zasazen do prostředí, které je možná pro bystroušku úplně nemoc tradiční, v tom je tady ten posun. A vlastně to prostředí toho dětského domovu Dagmar nám dává krásné možnosti, jak vlastně ten zvířecí svět dostat do toho příběhu, a podařilo se nám to, myslím, krásně, protože jsou to děti, které si hrajou vlastně s hračkami a celý ten příběh začíná právě tím, že revírník se rozhlíží po tom domově. Může to být jejich strýc, hodný strýc, stejně tak jako jeho žena, může být hodnou tetou jejich, která se o ně stará. A on se v tom jednom chlapci vzhlédne a jako kdyby viděl v tom chlapci sám sebe. A celá ta inscenace se odvine, jako kdyby to byla jedna vteřina, ve které se zamyslí v tom pohledu na toho malého chlapce skokánka, který má v ruce malou žabičku, natahovací hračku, a probleskne mu během té vteřiny celý život. Je to úplný začátek. Jo, myslím, že dámy jste dole a pánský sbor je nahoře. Pořád zkuste mávat. A zkuste to tak jako do poslední chvíle aspoň rozehrát. Mávejte. Hýbejte křidelkama všichni. Ještě to zkus zahrát pak, jako kdyby si zahrál, jako že se do něj chceš zakousnout. Stvárňuji roli Lišky Bystroušky, kterou revírník odnese z lesa matce z náručí a odnese si ji do myslivny, kde ji uváže, a Liška je nešťastná, čeká na svoji příležitost, která přijde. Trošku si posežere ty slepice a uteče do lesa, kde potká konečně svoji lásku Lišáka, zlatohřbítka, do kterého se beznadějně zamiluje, pak se vezmou, mají spolu děti. A protože je to Liška, tak samozřejmě provokuje a to jí stojí život. V Lišce Bystroušce hrají roli revírníka. A tuto operu jsem měl možnost už hrát několikrát, asi třikrát jsem ji dělal v různých inscenacích. Tato opera se dá hrát několika způsoby, nebo dá se pojmout několika způsoby. A zrovna v téhle inscenaci je to jakási revírníková představa nebo sny, nebo řekněme reminiscence, kterou vlastně má ten revírník představu o tom, co zažil v mládí, a ty představy se promítají do celé této inscenace. Revírník si myslím, že srdečný, lidský, má rád vlastně ten les, zvířátka, má rád lidi a je to taková veselá kopa. Opeře Liška Bystrouška, hraju a zpívám Lišáka Zlatohřbítka, který se zamiluje po uši do Lišky Bystroušky a udělá jí nejšťastnější na světě. Liška Bystrouška je role, která je mi příjemná, sedí mi celkem na tělo. Nemusím se nějak šponovat do nějaké role, která by mi nebyla. Je ti blízká prostě, no? Je mi blízká tahle role, ano. Skladatel Leoš Janáček patřil k pravidelným čtenářům Lidových novin, i do nich psal. A taky v nich našel řadu inspirací ke svým dílům. To nejvýznamnější je opera Příhody Lišky Bystroušky. Janáček četl Těsnohlídkovi fejetony, vystříhal si je, příběh ho zaujal, dokonce
se traduje, že ho na něj upozornila její hospodyně Marie Stejskalová, když se v kuchyni smála nad jedním z dílů a Janáček rozlobený se přišel ptát, čím ho to ruší v práci a ona mu ukázala obrázek lišáka, lišky s kytičkou a říkala, milost pane, to je takové pěkné, z toho by byla hezká opera. Stejně jako u většiny svých oper si Janáček sám připravil libreto. Jednak si z Lidových novin vystříhal jednotlivé fejetony a potom, když Těsnohlídkovy příběhy vyšly knižně, tak máme stále dochovanou knížku, ve které jsou vidět Janáčkovy poznámky tuškou, kdy si vybíral jednotlivé části, protože samozřejmě bylo potřeba příběh zkrátit. On z 23 kapitol jich vybral jenom 10, výrazně proškrtal počet postav a co je nejdůležitější, vlastně změnil celé vyznění příběhu. Tam, kde je Těsnohlídkův příběh půvabným skloubením světa zvířat a lidí, tak Janáček jako skladatel už na prahu 70 toto celé pojal jako vyjádření své životní filozofie o nikdy nekončícím koloběhu života. Proto u něj liška Bystrouška umírá, ruku pytláka Harašty, ale na konci se objevuje malá liška a vlastně všechno pokračuje dál. Premiéra se odehrála v brněnském divadle v listopadu roku 1924. Měla velký úspěch a liška se postupně rozlétla do celého světa. A není divu, protože toto dílo je velice originální, jak právě o ním skloubením světa, zvířat a lidí, tak i svým hudebním zpracováním. Opera Leoše Janáčka, Liška Bystrouška, je typickou zralou skladbou tohoto autora. Je to opera, která nějakým způsobem reaguje na Janáčkovu obsesi životem a jeho lásku k životu. A v tomto případě vlastně Janáček pojímá život v tom nejširším slova smyslu, to znamená jako určité sepětí člověka s přírodou a na vlastně celá ta opera je postavená na koloběhu životním, kterýho si můžeme v přírodě povšimnout. Znamená to, že je to po hudební stránce opera, která hodně vychází z přírodních zvuků. Je vidět, že autor prostě to prostředí velice dobře znal. Projevuje se to například i tím, že je tam celá řada imitací různých zvuků, které známe vlastně z přírody, ať už se jedná o imitaci ptačích hlasů, kdy třeba hoboj zakokrhá jako kohout, klarinet zakvoká jako slepice. Občas jde Janáček až tak daleko, že třeba předepisuje i různé neobvyklé nástroje, třeba okarínu, která napodobuje hlas sovy. Velice často se po smyšcích chce, aby hráli koleňo, což znamená vlastně dřevem smyšce na žíně, což vytváří zase velmi specifický, řekl bychom takový nehudební zvuk. A velice často je ta partitura vlastně postavená na čistě orchestrální hře. To znamená, že dejme tomu asi třetinu nebo čtvrtinu času celé té opery se vůbec nespívá. Obecenstvo prostě jenom poslouchá hudební vyjádření lesa, hudební vyjádření nějaké přírodní atmosféry a v tomhle je tahleta opera jedinečná. Jeho partitura je plná věcí, které nabízejí spoustu možností, jak je interpretovat a zároveň klade velké nároky i na solisty. On vlastně má představu o solistech velice širokého věkového rozpětí. Má tam postavy, které by se daly interpretovat starými pěvci. Má tam celou řadu postav, které naopak předepisuje pěvcům vyloženě mladým, to znamená dětskému sboru, dětským solistům, což je samozřejmě velká výzva i pro mě jako pro dirigenta, protože Janáček s těmito dětskými hlasy nakládá, řekli bychom, velice prostě bezohledně, protože klade vlastně na tyto malé pěvce podobné nároky, jako klade na pěvce vyspělé, ať už jde vůbec o to, jak chytit ten tón, jak správně rytmicky nastoupit a jak by se tenhle hlas měl vůbec prosadit v tom velkém symfonickém předivu. Je to velké dobrodružství. Otok, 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 otok
jste taky, jako jste to zpíval hodně vážně teda, jo? Naopak, jo? A teď vlastně si sednete k ním, je vám mezi nima dobře, protože to nadpozemské blaho je mezi těma dětma. Janáčková hudba, je tam vlastně všechno vepsáno, je to dáno a myslím, že každé režijní uchopení je o tom, jak jednat, nechat všechno, co v té hudbě je, ale zároveň citlivě ještě říct si něco, co je v té hudbě ukryto a co se režisérovi nebo všem interpretům objeví nebo zjeví. Úplný začátek přemýšlení o lišce Bystroušce. Věci děláme, když možná k ním dozrajeme, nebo když přijde ten moment. A poslední dobou musím říct, že se mě plní takové sny, kdy samozřejmě nemáme divadlo, nemáme kde zkoušet. A stejně jako je toto kruhové okno, které je na výstavišti v krásné budově z jedné z výstavních hal, tak to samé kruhové okno je i v naší inscenaci Příhody lišky Bystroušky. Stejné okno, ale menší, je právě v dětském domově Dagmar. A když jsme hledali místo, kde budeme zkoušet, tak toto místo bylo poskytnuto a já jsem za něj strašně rád. Je to místo, do kterého přichází slunce, stejně tak jako v tom příběhu. Protože sám v Těsnu Hlídkovi je krásné motto řečeno, právě kdy revírník říká, až na mě slunečko prstem ukáže, tak půjdem spolu spát. Tak toto je prostor, ve kterém zkoušíme a to slunce sem přichází a já na něj koukám a vždycky se tím inspiruju. Kosím, jsem se snažila hledat jisté asociace zo světa přírody, dvojpostav, ktoré vytvárajú z ríše zvierat, či už farebnosťou, dekorom, textúrou, štruktúrou. Doplnila som to maskami, ale chcela som to, aby to bol taký ako keby jemný, nenasilný prechod, aby to bola skôr len asociácia nejakého sveta prírody a lesní haviede, ako my si hovoríme. Všetky postavy sme doplňali maskami. Tuto vidíme napríklad postavu Sovy a pani Revírníkovej, kde možno v tom dezene je cítiť niečo z farebnosti Sovy a plus tá maska, ktorá zároveň vytvára istý detail alebo istú taký akcent. By mala asociovať paralely medzi tými dvoma svetmi. Jo. Pozor. Pomaličku, stěna. Máš čas ještě svát, jo? Vydrž. Tak. Ale nedováděj na tom, prosím tě, jo? Tak, skočíš dolů. Tak stop. Jednak, Václavo, vůbec ne, normálně jděte, já vás chci vidět, jo? Jdete z kraje. Teď potřebuji nástupy. Tak, ještě zpátky a první vyběhne ta řada, která je vzadu. Budu říkat, jaký strom do jaký výšky vyjede, to musíme upravit. Dobrý, pak to musí být dobrý asi. No. Ale víš co, ještě mi řekni, já teda se sem musím dostat dřív. No, jo? Ale a to je úplně v pohodě. No, dobře, tak to pak přeles, jo? Dobrý. Jo? Tím, že jsme angažovali dětský sbor Brno, který s náma spolupracuje na každé inscenaci, tak se mi líbí vždycky ta konfrontace s tím dětským pohledem, protože mi kladou často otázky, které by si mnohdy ani dospělý člověk neuvědomil. Takže a protože ten revírník ty svoje vzpomínky vidí právě skrze ty děti, tak je to pro mě jednak velká inspirace. Ty děti jsou úplně různorodé. V mojí představě byla od počátku
jak si představa to, že to bude opravdu domov, který je plný malých dětí, tady samozřejmě už jsou některé větší, ale to nevadí, protože když si začnou hrát s těmi hračkami, když si to dneska zkonfrontujeme, že někdo si hraje u toho počítače nebo tak, tak když dostali do rukou ty dřevěné hračky, tak najednou člověk viděl, jako kdyby ožili a myslím si, že je to i bavilo. Vždycky mi řeknou, když je tam nějaký nesmysl z mé strany, že přece to takhle není, pane režisére. V této opeře hraju tři postavy, a to je skokánek a zpívám závěrečné solo. Potom hraju kobylku a hodí mě husa, potom malého revírníka, že si revírník představuje, když byl mladý, tak vidí sám sebe mladého revírníka a malého revírníka. Pomáhá mi pan dirigent velmi a když nevím, tak mě prostě pomůže, tak je to s ním prýma. V Lišce Bystroušce hraju postavu malé lištičky Bystroušky. Malá lištička Bystrouška je hravá, má ráda přírodu a je taky i zlobivá. Já musím přiznat, že mám ráda všechny zvířátka, ale asi nejvíc se mě líbí ta liška. Takže teď se nalezeme pod jevišti. Tady je taková technologie, že vlastně celá scéna je dělaná, že je to interiér, který se stává exteriérem, to znamená, nebo lesem. A ta podlaha, která je sestavena z prken, prorůsta stromy. Ale dřív, než začnu tady ty vyřezávané dvojrozměrné stromy růst nahoru, tak se uvolní tohle prkno a začne vlastně, a je tam jako ještě efekt praskání podlahy, takže vlastně tady to prkno se taky takhle uvolní a ozve se jakoby prasknutí a začnou se takhle prkna zvedat nahoru a pak se spustí tak, na kterém jsou udělány speciální světla, lampy, jako, které připomínají světlušky, které se spouštějí a zvedají tady ty vyřezávaný strom. Tak teď zase ze zhora předvedu znovu to lámání nebo zvedání těch prken, takže takhle jakoby praská podlaha, celý ten interiér se stává krajinou, takže se interiér proměňuje v exteriér a celý tyhle stěny jsou řešeny podobně jako tohle vajíčko, které vidíme na scéně, že dochází k takovému prasknutí a že celá scéna je vlastně jako kdyby jedna bílá skořápka, která se takhle jako během ty hry nebo toho dějství otvírá nahoru. A skrze to uvidíme tu krajinu. Ta vizuální koncepce je řešena skrze nějaký dva motivy. Motiv toho dětského světu a všechny jako vlastně ty zvířata nebo ten les je dělaný skrze dětské hračky. Třeba tady je houpačka kohouta, který se zase jakoby objevuje ve větším provedení pro kohouta, který vystupuje. Takže každá postava má svou hračku a proto i celá ta scéna dělána takový jakoby jako dětský leporelo, která jakoby vzniká. A druhý motiv pro tu scénografii je vlastně ten motiv nějakého zrození a života, to vajíčko a vlastně ta skořápka, která takhle se láme a otvírá jako nový svět. Jedním z principů a jedním z triků této, světelných triků této inscenace je vytvoření iluze tajemného lesa v prvním jednání. Les jako takový vytváří iluzi, tajemnosti, zvláštní atmosféry a zároveň jisté pohyblivosti a nekontrolovaného pohybu. Přistoupili jsme k tomuto triku velmi jednoduše za užití pohyblivé stínohry, kterou tvoříme silnými baterkami. Celý princip funguje velmi jednoduše. Baterka má silný jednočipový zdroj, prochází podobně jako mikrofon, prochází prsek v daném případě křídlem, které se zvětšuje, zmenšuje, vytváří iluzi pohybu a takto se pracuje s takovýmhle velmi jednoduchým starodávným trikem. Dneska bude zkouška,
vidíme všechny rekvizity a všech, spoustu světel, doufám už. A budou už dveře na scéně a všechny zvířátka přijdou. Tak to bude veselý. Pojďte, nástup všech, nahoru křídla, nahoru. Tak, ale mihotáte se mezi sebou, nenastupujete na místo, jo? Rozcházíte se, otáčíte se, vstáváte, vstáváte a teď poprosím váš odchod. Samotný konec té, toho představení, já sám nevím, jak to celé vyzní, ale myslím si, že to bude pořád, to budou dva plány. Jeden ten plán, který je vlastně ten svět dětí, a ten druhý plán už těch, to je svět vlastně těch dospělých, a tím ta inscenace končí tím pohledem dospělých k těm dětem. Takže ten dospělý se vidí vlastně v tom dítěti a naopak to dítě se vidí už v tom dospělým. Takže znovu se uzavírá ten kruh nějakým způsobem a o tom hrajeme.